Ahoj, já jsem Maki a vítejte se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme fashion show. Ano. Je to něco jako fashion famous, akorát prostě nás už, nebo mě hlavně nebavilo to fashion famous, že furt se to buď nenačetlo pořádně tak, jak mělo, nebo se to zasekávalo a byly tam problémy a bla bla bla. Tak jsme našli něco jiného, je to dost podobný. Jsou tady vlastně dost podobné věci, ale zároveň úplně jiný. A je to dost hodně novýho tady. A vůbec se v tom neumím vyznávat zatím, jo? Oh, pozor, máme tématiku budoucnost. Budoucnost, super, já absolutně zase nevím, kde co je. Já taky ne, nevím, kde jsou ty takový ty věci. Ty těla. Tamhle tvar. Já vůbec těla. Nevím, kde je tvar. Hráli jsme to zatím jenom jednou a bylo to úplně hrozný. Že jsme vůbec nevěděli, kde co je. Jo, tak jako to je taky to na začátek, jo, než se to... Future. Než se nějak... Nějak rozkoukáme. Jo. Asi. To je to slovo. Jak má vypadat jako... Velké, já jsem budoucnost. Vidíš mě? To je druhá budoucnost. Budoucnost, budu houba. Ty jsi blbá. Ne? Ale v podstatě jo, jako dalo by se to dát. A třeba, já nevím, jako fakt, to vypadá hustě. Budu ohnivec. To vypadá hustě, ale vezmu si teda něco jiného. Já vůbec nevím. Protože se mi to moc... Maky, já nevím. Já taky rád. Dá se to teda upravovat, dá se to dávat pryč. Ale já chci pryč tu hlavu. Dobrý, že nemám, já si jdu vybrat nějaký vlasy a pak se na něco vrhnem, protože absolutně nemám šajna, jak může vypadat divná doba, něco novýho. Třeba to taky ne. Je to fakt šílený. Třeba tohle, to se jen tak nenosí, si myslím. Teda já bych si to v životě neudělala na té hlavě. Jsou tady vlastně i jakoby nový věci tady, jenže já jsem si to ještě nekoupila, je to za Robuxy, takže tak. A zatím nemám v plánu, tak jinak asi to bude lepší, protože to vypadá mnohem určitě líp než tohle. Že až budeme, víš co, otrávení z těch věcí, co jsou tady, tak pak teprve, ne? Jo. A hlavně ty vlasy, ty jsou, musí se nechat, že fakt ty vlasy vypadají hodně dobře. Jo. Ježiš, já vůbec lidi nevím. Ale tady... já budu taková ta bojovnice, jakože když budou zombíci a takhle. Tady je strašně moc, jakože, jak to říct, možností, co můžete mít vlastně na hlavě a zároveň málo možností, protože absolutně nevíte, co si máte vzít vlastně na hlavu. To je pravda. Chápete mě, jak to myslím? Doufám, že jo. Že vůbec nevím. Co, jako, co se mi hodně líbí, tak jsou tady krásný sukínky, ty jsou fakt boží. Já už myslíte si, jsou fakt boží, jsou prostě, ty jsou krásný, jo, vidíte to, je to fakt wow. Se musí nechat, že ty sukníky jsou tady úplně fakt božský, jinak možná si dám tenhle ten ocas. To si myslím, že je dost divný a v životě bych si to asi nevzala na sebe. Nejsi Maky ocas. Už mám ocas. Samozřejmě by tady mohly být, já nevím, třeba by se mohly, sakra, ne, to jsem nechtěla. Že by se mohly mít dost divný věci na zádech nebo tak. To je taky dost možný, že jo. Nebo na hlavě, že budeme mít do prčic, já už to asi mám hodně na sobě. A samozřejmě jsou tady zvířátka a ty jsou prostě... ty jsou tak sladký. Do prčic, fakt toho mám hodně na sobě. Budu mít jenom páva. Jenom a páva. Pandu. Budu já mít ještě páva a oblečení pandu. Na sebe, jo, a obličej, ten by byl celkem důležitý. Jsou tady jiný obličeje. Aha. A já jsem si snad nejvíc zatím oblíbila tenhle ten. Ale mohla bych si vzít... Ne, to je ošklivý. I něco jiného. A tohle je jako co za oko, to je fakt divný, tohle je taky divný. Divný. Nebo budu mít bílý oči, ne, to asi ne. Tohle je fakt divný. No ty obličeje jako prostě klasika, když jste hodně namluvený, tak to je prostě, si říkáte, co? To je, ale... Ale já jsem asi ready. Good, tohle nechám, protože absolutně tohle bych v životě si neudělala takovýhle pruhy na ksichtě a takovouhle trošku, takovou bych se taky nenechala dělat. Já jsem taky už ready. Jo, asi jo, fakt nevím. Já mám prostě vojáka. To jsou hezký brýle.
Jsou hezký brýle. Tak. No, proč je čest věcí? Na to si budu muset ještě zvyknout. Dobrý. Mně se to spíš moc jako nepovedlo. Dobrá budoucnost. Tohle je dobrý. Vždyť to není budoucnost. Ale já to taky nemám z budoucnosti, protože jsem nevěděla. Dám dvojku. Já dávám no tak to ti dám jedničku, Maky. Máš to dělat podle tématu. Dobře, dítě. Dobrá budoucnost. Co je... Jo, a může, to jsem úplně zapomněla. Můžete tam si měnit velikosti těla, jakože dítě, teenager a dospělej, což je jako fakt hustý. Tohle je normální. Jo, no. Takže to je hustý, na to se pak koukám ještě tak jakoby až u té druhé hry, teď samozřejmě. Já jsem jako z budoucnosti. Jo, to je dobrý. Dávám 5. To je fakt dobrý. Se musí nechat, že jste celkem vystihl, takže tím pádem já budu mít asi jenom jednu hvězdičku od Wendy, ale nevadím. Co to je? Mám pava na zádech. A ty máš jako pandu v budoucnosti, no jasný. A ten ksicht je fakt hnusnej, Maky. Ten ksicht je fakt hnusnej. Ten nechutný. No proto jsem si to vzala. Nechci říkat, to je spíš jak kdyby tě někdo kopnul do ksichtu. No proto jsem si to vzala. Protože co si budem, v dnešní době celkem dívky se hodně malujou, takže... Jo, to mi to dost připomnělo. Okej, okay, tak zatím jako asi vyhraje Venda, protože asi jediný fakt splnil to... Kvótu. Tu budoucnost. Já všem dávám jedničku, sorry. Já ne, já jsem tam dvojku. Tohle, no hurá, konečně něco, že má někdo jako aspoň něco na tý hubě. Aspoň na tý hubě. Takže trojka. Ježiši, ty krása, tak jsi mega přísnej. Jo. Jo, jo, ale tak dobrý, Zitka má taky v fózovkách budoucnost, když má tu roušku. Ježiši Maria. Co si budem, jo? asi jsem jako úplně někde, úplně jako spodní příčka bych řekla. Jo. A teď? Maky vyhrála. Ne, to je hodně malá pravděpodobnost. Dobrý. A jsem druhá, dobrý. A já budu tancovat, jo. Jo, tancuji, jo. Okay. Počkáme si tady 50 sekund, než se nám to jakoby načte, ta nová hra. A koukneme se na to, jak můžeme být teda dítí, teenager nebo dospělej. Jo, já jenom Maky. No. Já teď koukám, se mi tady nabídlo, že si můžu koupit nějaký věci jako přímo asi na můj charakter normálně, VTF. A proč se mi to tady nabídlo, najednou zničí, že si ani nic takového nechci. Protože jsi byl tady, to... Tady. Aha, ví? Jasný. Ne. Tak to je ono. Jo. Čekáme si 20 sekund. Začíná nám teda druhá hra. Jo. A když má fashion guru. Jdem se hned podívat na to, jak můžeme být teda dítě, teenager nebo dospělej. No. Tím pádem by se asi hodilo. Samozřejmě teďka jsem dospělá, jo. Tady jsem teenager a takhle vypadá dítě. Oproti ostatním hráčům jsem fakt malinká. Tím pádem jsem teenager, protože to asi by šlo na to fashion guru. Takže tak, změníme si samozřejmě tělo, těch těl je tady fakt brutálně hodně, jako fakt hodně. Oproti tomu, hodně. Co bylo ve Fashion Famous, tak jo. Tak to je fakt hodně. Hele, a jako co má být jako fashion guru? Já nevím, asi nějaká sexy kočka. Maky, kde seš? Tady u šatů pro, u holek. Koukej, jsem kočka? Ne, nejseš. Nejseš ten kus babi. Ten fakt nejseš. To bych našel nějaký šatičky. Sakra. Šatičky. Jo. Tady si vezmu spodek, tady si vezmu... Vypadám jako fashion guru, ne? To vypadá fakt hrozně. Jo, vypadá. Mně se celkem líbí tato sukně, tato bílá, to je fakt hezká. Ale ještě nějaký ten vršek k tomu. To už bude asi jako horší oříšek, bych řekla. Až tak? Protože to vždycky nevím, co mám dát. U těch šatů jako je to fajn, ale mohlo by to být samozřejmě lepší, jinak jsou tady... Mě úplně zaskočilo. Krtečkovský kalhotky. Ty bys si mohla dát? Ne, ty si dávat nebudu. Ta sukně mi moc k tomu nesedí, všimli jste si? Ne. Ta se mi k tomu moc mi nesedí, že je jakoby moc dole, že není nahoře, ale je dole hodně. Já nevím. To je dilema. Máš dilema, jo? Mám dilema, protože to je fakt hrozný.
absolutně nevím, co si mám dát. Já už jako nějaký věci na sobě mám, takže no. A vůbec. Tajně doufám, že to bude stačit. Tajně doufáš? Sakra, jako já vlastně teďka... fashion guru značí to, že jako ty vlastně projevuješ nějaký nový styl, třeba dejme tomu i jako. No. Jsi takovej ten modní návrhář, říká. V podstatě. To je hnusné, mé outfity jsou nejlepší. Jo, v podstatě, tak já jdu tady ke klukům třeba. Jo, takže já budu mít taky něco taky extravagantního možná. Extravagantního, jo? Jo, nebo pokusím se o to aspoň. Dobře. Mně absolutně jako moc neseděj. To je divný. To je fakt divný. Se teda taky nelíbí vůbec kytičky. To, co mám vlastně na tým hlavě. Budu mít kytičky. Absolutně nevím, to se mi moc taky nelíbí. Já vůbec nevím, jaký účes. Jo, to já taky nevím. Jo, tohle to je takovej, no, hacafrak. Vlasy dáme. Ne, to je moc tmavý. Moc tmavý. Třeba tady se mi chybí třeba růžová, mi tady chybí. Ale dáme si tuhle tu. Samozřejmě na co nesmím chybět, jo, jsou tady i jiná pleť kůže. To už vím, kde je, samozřejmě. A nějaký obličej. Má ty obličeje tady. A to je divný. Ty jsou fakt strašně divný ty obličeje tady. Jo, mohly by být lepší, mohly by být fakt mnohem lepší. Takhle budu vypadat. Ne. Jak? O, beru tohle, ale to je fakt divný. Furt bych chtěla jako lepší kalhoty, nebo tak, takže ještě se jdu podívat rychle na těch 30 sekund k holkám, protože to je fakt hrozný. Nevím, asi jsem zatím jako nepřišla na to, co je fakt wow. Já ta taky ne. No, to jsme dva. To je šílený. 10 sekund, já to nemám. No, tohle se k tomu hodí, to nechávám. Já jsem v řiti, nestíhám. Tady Hruza. Mám ale dobrý oči, do prčic, no. Ne. Nestihl jsem. Já vždycky klikám doleva. Nestihla jsem dát pryč Braille Vendo. To nevadí. Nevadím. Chodí pozadu. Ta sniperka je dobrá. Ale chodí pozadu, takže já ho vlastně ani nevidím. Jo, já ho taky nevidím. Takže jednám. Sorry, kámo. Ale ta sniperka je dobrá. To je ono. Ta sniperka je dobrá, co máme teďka? Skate. Skate, holka, jo. Nevím, prostě jaký divný to je. A jo, budíš. Jen tak holka se skatem moc není. To se mi líbí. Ale hezký. Dám 3. Dávám 2. To je taky normálně. Tohle je hezký. Uvidíme, co bude mít samozřejmě Vendem. A, teď jsem já. A. Já jsem prostě taková jako divná holka. Jo. Nazdár. Dám ti 3. Tu. Cože? 4 tak. Max. Oh! 4. Jo. Co zdala? To jsem já, nevím. Ale jo, to je cool, i ty brýle k tomu se děj, mi se to líbí. Jo? Jo. Na poslední chvíli jsem je tam dala. Máš to pěkný. Mhm. Tohle tak 2. Jakože no, jde to no. Co tam bude teďka dál? Tohle se mi moc k sobě jako nepasuje. Taky ne. Tohle mi moc k sobě nepasuje. Takže 1. Nemám 2. Tohle mi moc k sobě nepasuje. Ještě zitka. Škoda, že jsi nezměnila postavu. Jo no. A ten obličej je fakt divný. Jo. Ten je hodně divný. Ale dávám 2. Taky. Dávám 2. Musí se nechat. Přijde mi, že tady kratší doba na to hlasování. Že je, to je strašně to rychlý. No to je fajn. Tohle je dobrý. Jak sedí? Třeba k ní bych i taky typla ten skate nebo tak, to by se mi líbilo třeba. Jo. To bylo dobrý. Zitka, já nevěděla, kde mám změnit postavu, no. Je to taký komplikovaný. Nevadím. Jej! Jseš opět první, jsem druhá. A já že. Uc. Normálně, ale tady se neukazuje, ne, kolik dostáváš hvězdiček. Ne. Já mám 86 teďko. Já 98, ale jako při tom hlasování. To asi ne. Ne? Chceš něco říct? No. Já jsem ti asi ty čtyři nebo tři hvězdičky jsem ti neodklepla. Já to by taky ne. A to jsem ti dával 5.
A jako fakt. To bylo fakt strašně rychlý. Já to nestihla právě, už no. Jsem na to klikala, už to tam nebylo. Já, doha, já, když tam šel někdo jiný, tak já, jo, ty tři hvězdičky tam stále mám. Nevadí. Já to tady dneska ukončím, celkem fail, teďka nakonec Svendovo, nevadí. Možná jsem mohla být první, že jo? Škoda. My se vidíme do všeho věka, doufám, že se vám tohleto jakoby nový Fashion Famous Fashion Show líbila. My se vidíme do všeho věka, takže se mějte krásně a čus. Čus.